mám tak teda jako pocity takové smíšené. Bude jako nic moc, jako zkoušela jsem jednu, doufám, že po zbytek tábora jako nebudu muset Já na jenom, záchodě. ona že zkoušela, vidíte, tady je tráva a tady je písek. A ta voda ustoupila, protože ona ji vypila. Tak když tak mě po zbytku tábora najdete na záchodě. Děkujeme, konec rozhovoru, uvidíme se po reklamě. Páky po reklamě a vítáme tady Michala Šmída. Jaké máte pocity té hry? No tak výborné, vypadá to na to, že jsme první, zlaní zaváhali. No víme, že si moc myslíte a dál. No tak byla to docela dobrá hra, na to, že jsme skoro všichni. Děkuji. Dobré, děkuju. Oh, I know why you're chasing all the headlights. Oh, 'cause you're always trying to get ahead of life. Baby, when you go, you know I'll be waiting on the other side. And I know it's cold, but if you stay, then I could keep you warm at night. Don't be a fool for the city nights. I know it's cool, but it's only light. Baby, with you, I can never lie. Don't go chasing all the headlights. Oh, I can feel the beating of your heartache drum. Oh, don't know if I'm dreaming or if you have gone. Every time you go, hits me like a bullet from a golden gun. Zuzi? Eliška se... Ano. Eliška, jak? Jo, já to vím. A není to moc. Za ruky? Chytím se za ruky? Jo, za ní. Tak si pojďme chytat za ruky. Ticho. Všichni budou potichu. Za ruky. Počkej. Připrav si, že ti rozdutím ruku. Namačkejte se úplně na sebe. Ruky musíme se... Už nic nejde. Musíme se držet. Já se bojím. Ochladili jsme vás trošku. Počkej, návrh super. Vedoucí, pojďte sem. Já se bojím. Bojíte? Ačkej. Hej, baka. Já se bojím. Dívejte se dolů. My? Jako my? Ano. My nevidíme. No, právě. Štěpko dolů. Štěpí hlavu dolů. Bílé nohy. Ano, Máme natáčet to. samozřejmě. Daruko, neboj se, ty mě úplně dostala. Bacha. Já se bojím. Víš, že to je securita. Ne, ty vypadí, že se dějou. Víš, že se dějou. 3, 2, 1, teď. A to je to za slabotu. Sunejte si šátky, že já